jsem prostě rozhodně judista. Jsi hlavně dobrý člověk, ne? Hlavně dobrý člověk. Upřímný, zdvořilý, odvážný, čestný, skromný, přátelský. Jsem do varání občas za volantem tam tápu, ale jinak všechno mám. Dejme, tak co nás čeká tady dneska? Tu čeká mi nejspíš sparring. Jestli budeme wrestling nebo komplet sparring, ještě uvidíme. Vidím tady hodně, že všichni mají, takže asi komplet sparring. Takže tam s kolegou vedle, jo? S kolegou vedle a tady ze všema. Co, Kinco nebo Memola? To nevím, vidím to pade na pade. Už jsem to říkal v otázkách odpovědích, pak nemám favorita. Vím, že tu otázku, na tu odpověď neradí slyšíte, ale tak to prostě je, fakt nevím, jak to prostě vyprout. Já to každopádně strašně zvědav. A kdo myslíte, jako se toho prvního zápasu zlepšil víc? To nešli oba šli nahoru, ten Memola taky, on dělá sice futo stejné, ale i na té zemi, tam jde vidět, že tam je jistější, a že tam je prostě přesnější, nepustí to, neudělá tam žádnou chybu. A uvidíme, jak to bude jako s Kincem, jestli ho vydrží házi pět po, protože Kincem strašně špatně hází, nabral od posledního zápasu, má tam dobrou obranu, takže když se ten Remola bude tam tavit, tak to může vypadat zase jinak, no, takže fakt nevím, vidím to pade na pade. Patriku, pojď nám něco prozradit na Davida. Prozradit na Davida? No, něco, co jsme ještě neslyšeli. Rozhodně jste nemohli slyšet, že má hrozně velký péro, protože to není pravda. Ne, to jste neslyšeli na Davida, tak on je vstřícnej, ne? Nevím, no. Nic jiného mě nenapadá. Hezky voní. Když jsme v klinči nebo na zemi, tak si to užívám. Třeba Dan Škoro hrozně smrdí, ale Dave je voněvej. Co používáš za parfém, prosím tě, a deodorant? No tak to kupujte, hele, to kupujte, to je super. KTVčko občas. KTVčko občas. Jdem natáčet nějaký rozhovor na jachtu, je to pro Primu a nějak pro Playboy, tak uvidíme, co z toho bude. Plavky mám samozřejmě růžový.
otázka, jak vznikl Růžový panter, jak jsem začal s bojovými sporty, což ještě asi nikdo jako nevíte, takže určitě si tenhle rozhovor pusťte. bylo tam strašné vedro, ale teďka jdem do plavek, přijdou ty modelky z toho Playboye, takže na Sagoča. Učíme si to, je to od mojeho partnera Hot Peppers, takže říkal, že kdykoliv budu chtít, tak můžu dělat pořádnou akci. Seženem DJ, dáme pořádné techno. Je tam nachcáno, no lidi tam chčiju, tak se nediv, že to... Chceš si? Řekni sprinty, pojď. Hlavně ne přes palubu. Davide, já ti moc děkuju, že jsi tu byl s náma. A teď na závěr nás čeká anketa. Tak jdem na věc. Blondýny nebo brunety? Brunety. Teď u tebe, blond nebo růžové vlasy? Těžký rozhodování. Jako v normálním životě blond a na zápasu růžové vlasy. Dolňák nebo horňák? Dolňák. Umělá nebo přírodní prsa? Přírodní. Růžová nebo pink? Růžová, jsem člověk, to je růžová. Přebaluješ nebo nepřebaluješ? Přebaluju. Kočárek nebo nosítko? Kočárek, to je. Druhé dítě nebo jedináče? Druhé dítě. Večeře nebo snídaně? Snídaně. Steak nebo sušené maso? Sušené maso, a tu sušil asi. To nemůže říkat, že? Steak nebo sušené maso? Sušené maso. Davide, byl jsi skvělý, já ti moc děkuju. Já moc děkuju. Ať se ti daří. Tobě taky. Díky, ahoj. Ahoj. No, posrala se? Ne.